V Mosteckém divadle Rozmanitostí se odehraje příběh Hraběte Drákuly. Upírský děj je sice inspirovaný slavnou knižní předlohou, výsledný text je ale dílem režisérky Kateřiny Baranovské a dramaturga Jiřího Ondry. Čekejte tak zpracování odlišné od toho, které dosud znáte. Že si myslíte, že příběh o upírovi, který vysává své oběti, není pro děti? Podle režisérky je to běžná reakce. Ten Drákula nic jiného než pohádka není. Samozřejmě těma prostředkama, nakolik je to udělaný děsivě nebo není udělaný jako neděsivě, tak je to víc horor nebo není. Kateřinu Baranovskou už mostečtí diváci znají. Měla jsem tu čest vytvořit tady vlastně dost výprav scénografických i kostýmních dole pro velké divadlo v Mostě. Tady vlastně pro Rozmáňu jsem taky udělala pár výprav, třeba Dží duchové nebo Golema. Premiéru bude mít Transylvánský hrabě v sobotu 7. června od 17 hodin. Cílem tvůrců je, aby se z Drákuly stalo klasické rodinné představení, kdy se budou bavit nejen děti, ale i jejich dospělý doprovod. Hra je sice určena pro děti od 8 let, ale zvládnou ji i o 2 roky mladší.